výuky jsou výmluvy studentů a velmi erudované reakce učitelů na ně. Kdo z nás by si na nějakou nespomněl? Jenom já, když tak jako zamyslím se, tak si vzpomenu na staré známé Strakovo, k tabuli půjde, pětku dostane. Nebo například paní angličinářku Pokornou, která vždycky zahlásila: ještě mi tady někdo řekne to svoje vyliš a vezmu si svoje books a budu out. Takže bylo jich hodně, ale já si vzpomínám, naše paní zástupkyně Draha Denerová si je svého času zapisovala. Draho, můžu tě poprosit, že bys do svého archivku šáhla a dám ti mikrofon, vím, že včera hodně křičela během průvodu. Dobrý večer. To je ale hrozné překvapení, jsem to teda nečekala. Jsem nečekala, přesto jsem si připravila. Já začnu tím, že výmluvám je tedy studentů, proč chodí pozdě. Tak ale opravdu se to stalo, mám to zapsané, ale bohužel nevím autory, tak jako kolega. Ale kromě běžných výmluv, jako nevolnost, já jsem zaspal a mamka mě zapomněla vzbudit, tak na co si vzpomínám, se mě hrozně líbil jedna výmluva, omluva. Já jsem čekala na Pražské na autobus, ale řidič měl asi blbou náladu a vůbec nezastavil. Já jsem musel jít do školy pěšky. A ještě jedna taková výmluva, omluva, nebo možná ještě dvě. Když jeden student řekl: já jsem dneska zkoušel jinou trasou jít do školy a zjistil jsem, že ta původní je kratší. Ještě v době, kdy nebyly mobily, tak jedna studentka přišla pozdě a říká: já se hrozně omlouvám, ale maminka mi vždycky volá z práce a ona dneska nevolala, tak já jsem čekala na ten telefonát. A učitel říká: a zavolala? No, nezavolala, tak jsem šla do školy, ona si asi myslela, že už jsem ve škole. A aby to nebyly jenom výmluvy, tak zkusím nějakou perličku ze školy, studentskou, nebo napůl studentskou. Když pan Mucha, teď to vím, kdo to řekl, pan Mucha říká: Jakube, jak dopadlo jednání ředitelně? No, v pohodě, pane profesore, krvačce nedošlo. A potom bych ještě jedno ze současnosti hodně, to je po holandském, po výměném pobytu v Holandsku, se učitel ptá, jak bylo, a jak bylo v Amsterdamu, a studentka říká: jo, v Amsterdamu jsme jeli po kanálech, ale stálo to za prd, ta nádherná plavba. Myslím si, že myslela asi, že jim nevyšlo počasí. A naposledy přidám, kolega už se mikrofonu, mě to nějak zalíbilo tady. Já bych přidala teda ještě jednu zeměpisnou, nebo dvě zeměpisní, které se měly. A to je jedna. Když se mě písla, říká: charakterizuje nám Čínu. No, Čína to je ohromná země, byli tam hodně obyvatel, ale mají se nic moc. A úplně poslední teda, abych už nezdržovala, je tam zeměpis, vyučující zeměpisu říká: charakterizuj a ukaž nám, nějak popíš zeměpisně, kde se nachází Brazílie. Tak si student stoupne k mapě a říká: no, Brazílie se nachází odsuť pocuť. Tak to jsme vám pěkně geograficky vysvětlili. Děkuji. Pěkný večer.